kam jdem? Dobrý, takže jdeme na to. Teď mi někde furt pavouka. Au, au, Ty vole. au, ne. Co se lek do prčic. A tam jsou kosti a 2 šípy. Ale může se osedlat pavouka. Jsi skeleton? Ale koukej. Padni. Asi to můžeš. No nic nedělá ve dne, že jo, jak je to sranda si s ním hrát. Kde Ale máš? já mu utrhnu jednu nožičku a ty druhou, pojď sem. Dobře, tak počkej. 3, 2, 1. Jde po mně. No, proto. Dobrý, a mám pro tebe další luk za chvíli. Tak půjdeme na dřevo, ale ty běž doleva, já půjdu doprava. Víš, jde levo, viď? No. Máme na to, už je poledne za chvíli, máme na to ještě docela dost času. Lol. Lol. Jaký lagy? Žádný, teď je to v pohodě. Já jsem měl. Nezáviď. Veru. No, teď půjdeme to zase velký strom, paráda. Pak se musíme vydat do teplých krajin. A to v zimě je to dobrý, ale... Já vím, ale bychom našli ten správný odstín dřeva. No, škoda, že to nejsou palmy, co? Jaké mohou dělat noč palmy? To je ono. Ty vado. Kaktus. Nový úkol. Sežente kaktus. To naroste skoro všude, když je teplo. Ten ti vyroste doma v ložnici. Jo. Já mám jeden na okně, no. Hezky. A já ne. Ne, ty máš javorové listy, viď? Yep. Rodilej Kanaďan, kecam. Kouříš kanadský listy, hezky. Oh Canada, oh Canada. Mají škodovou hymnu. V Že? češtině. Všichni víme, že přežraní amíci jsou nejlepší. To je ale otravný list. Opama, do toho. Koho si volil? Já? ODS. Lol. Pak ne strýčko Obamu. Tuto je nevedeme. Škoda. To by bylo, čekám až mi spadne tady ze zhora. Nespadne, protože tam je to ještě hodně. To je fakt zajímavý. Taky se ti bugujou ty listy. Jo. Že? Je to taky divný. Člověk se ani... Rozbíš to hnedka, ale ono si to hnedka objeví. No, hnedka po chvíli. No, konečně. Přirozeně. Sbírej ty samplings. Občas spadnou a můžeme si pokud dělat velký les. Tady ten divně nepřírodní strom, který vypadá jak fuj. Bonsai. No, něco podobného. Jak vůbec vypadá bonsai? Male. Male. To jsi mi toho řekl. Na každé straně 2 listy, dobrý. Co nový, hostivé? Jak se máš? Tak, kolik máš dřeva? No, docela dost, 35 zatím. Já mám 27, 17 a 15. Takhle moc to ještě dává do dalšího. Já mám jenom jeden druh. Ty listy mi začínají pomalu štvát. Je? No. A ne pomalu a rychle. To mají, no, se podkopu. No, máte smůlu. No. No, to by bylo, bonsai je mrtvej. Byla po něm jenom velká hlína. No. No. Na tom stromu je normálně sníh a on levituje ve vzduchu. Tak, a mají smůlu. Štíba, pojď sem. Už daleko. Pojď sem, tady jsem. Tu chceš tu vilu stavit tady, jo, tu si pomůžeme. Ne, pojď sem. Co? No, on byl tady, ale.
kosti. No. Dobrý. Tak jo. Moment. Tady ještě malá dvě jeskyňka. Jako správná Čecha. Tak jo, ale už se začíná snívat, tak abychom se pomalu začali přesouvat do nového bydliště. Musíme opravit tady ten povrch, takže... Jsem zvědavý, jestli ty listy někdy vůbec spadnou takhle ve vzduchu. Kašlu na to. No, aspoň, že to jsou jenom listy a nic jiného. No, viď. Iron nebo... Okou. Byla sranda. Tak pojď. Buď můžeš jít u tebe doleva za creeperem a vodou, nebo... Cože? Tam je vpravo je creeper. U tebe vlevo. Já nevidím. Tady je ten portál, o kterém jsem mluvil. Jo. Dunmorok. Já jsem ho viděl. Niči. Hezký. Dunmorok. Co? Velká díra. Aha, tady, pojď mi to pomoct zarovnat. Tu se staví tady, jo. No? To nejsme teda moc daleko. Tak ten dům se zruší, ne? Ten Člověk tečkem. by řekl, že teplé krajiny trošku jinak vystříháš, ale... Ne, já jsem myslel jako kvůli dřevu. Že tam musíme. Ale mně se líbí takhle ve sněhu být. Ale nechci nic říkat, ale tam je ta rovinka, tam by se to zarovnávalo dvakrát míň. A bylo by to lepší. Utičo, už jsem to začal dělat. Si dáme závod, kdo to bude mít rychlejc. Jestli tady není super pickaxe, co? Tohle bude zábavný díl. Ne, není tady super pickaxe. Nechci se na tom pustit, aby jsem šel dělat něco jiného. Tak jdi něco jiného dělat teda, no. No, teď už asi ne. Je tam ještě postel v tom starém baráčku? Yep. Že ještě jdeme vyspat, to už bude až tam doběhneme. Nevíš, jak velká parcela to byla? No, to nevím, a to mě stejně křiví. Jak si ví? Co jsi měl prosím tě křiví? Já? Vilu. Aha. Škoda. Vedle. Jasně. Ale dáme si bird hunting. Oh, one shot, one kill. Headshot. Tak, yeah. Tak jo, zavři dveře hlavně. Sprcha, večerní sprcha, tak. Jsem tě Se nekoupeš? správný chlap, se nekoupe 2 měsíce. Ještě si umyju nohy. Ah. A to budeš mít. Dobrou noc. No. Už. No. Hurá! To je co? 14 ironů. Tak. Dejte to do česky, ne? Stejně to chvilku budeme přemysťovat, ne? Potom, až to budeme mít stavěný. Nauč se to stakovat. Jo. Tady máš a tady máš. Tady máš tak 2. Tady. No, co s tím? No to udělej podle spotřeby a já mám ještě ty hnědý, aby jsme mohli udělat kolem, víš jak. No takhle, tak ještě půl moment do čestky, hodím si tam věci, které nepotřebuju na tu stavbu. Jakož, ano. Vítr. Já půjdu najít nějaký creepery. No co uděláme s tím Protože- mostou, by mě zajímalo. No, můžeme udělat sklep? Sklep. Třeba. Jako víno tam budeme mít, jo, třeba. Třeba. Nechám. Jsi našel na Minecraft nějaký víno? Jo, našel. Super. Víte, z mushrooms se to jmenuje. Víte, že mushrooms. Maso mám. Jako upeč, já si už jenom pořádám inventář. Si udělám. Tady je les, jo. Hodně nám to sežere, ale materiálu, co vím, hodně nám to sežere. Tu břízi my sem nepotřebujeme, tu zničím rovnou. No, teď jo. Tu břízu a ten smrk, ale ty hnědý nechej. Pojmenujeme to dub. Jo. Takže dub nechej. Mi tady to je ten hnědej. Jo, není moc černý.
Tak. Už ti těžím dřevo. To je dobrý, máme to docela dost. Řekl, že toho máme nedostatek. No, jsem zvědavý, jestli se mi ten barák povede udělat teda. No, ta parca je taková malá, se mi zdá. Taky pro. No, ano, vykopu kus skály, já vím, no, takový velký, malý kousek. Ale bez vorteritu, prosím tě. To tady není ani. Já vím. Tak. Ta ovce mě chce zabít. Nedovolí to, takže. Jo, no teď to bude trošku složitý. Je, tady to ale hnusný údolí. Ups. No to dřeva bude potřeba o dost víc teda. Jo. Tak já jdu zase na dřevo teda. Když si tedy měl urovnat tu zem. Tak jsem zjistil, jo. Že se to vrací jenom kvůli tomu, že na to používáme sekiru. Kupujeme to asi moc rychle podle nich. Asi jo, no. Mám další 20 dřeva. No. Dělej z toho rovnou planky, prosím tě. Dobře. Počkat, ještě tady. Plánujeme tenhle týden natáčet, Tiba. Co? Plánujeme tenhle týden natáčet Black Ops, Všechno možný. že? Co si lidi řeknou, hlavně o co bude zájem. Pak nějaký to Limbo, co teďkon vyšlo. Všude je řečeno, že je to super hra. Svítí to ručí. A jo, tak moment. Tada. Trošku nahlas. Zasílení mikrofonu. Samovolné. Takže. Pak ještě ten Beat Hazard. Teda. Jo. Takže bude na co koukat. Paráda, ale vyšlo mi to rovnou do středu. Nemusím to předělávat složitě. Teda pokud nechceš dvojdveře. Na smůlu nechceš. Nejsou potřeba. Mně to nevadí. A vidím náš baráček. Vidím tady pode mnou bočty.